Vážení, dovolte mě, abych vás přivítal na pozápasové tiskové konferenci. Nejprve poprosím o zhodnocení zápasu trenéra hostujícího týmu, pana Peterku. Tak gratuluju světovému výbornému výkonu. Světové potvrdili, že hrajou hlavně, nebo hrajou poslední dobou velmi dobře a doma jsou opravdu excelentní a když jsme se na to chystali, tak se nám vůbec nepodařilo zachytit nástup do utkání a během pár minut v podstatě rozhodli o tom osudu, když se nám během některých částí, to myslím dokonce na 12 bodů, podařilo stáhnout, ale měli utkání jasně pod kontrolou a ve všech statistikách byly lepší, fantastický. Trojky po prvním poločase měly 73%, nakonec to spadlo i na skvělých 53% a přeskákali nás brutálně, takže jednoznačně zápas jejich režii a gratuluju k výkonu. Díky. Nyní bych poprosil stejné trenéra Růžičku. Tak několik věcí. V první řadě děkuji za gratulace, zároveň gratuluji svým hráčům, protože do zápasu přistoupili s charakterem, ukázali, že jsou výborným týmem, který drží při spolu. Já jsem poslední tři dny družstvo nepřipravoval, protože jsem byl napůl, osobně napůl pracovně v Londýně a jsem rád, že trénuji takový profíky, že jsou schopni s asistentem se připravit na nebezpečného soupeře, jako Hradec je, protože sice tady jejich bilance je nelichotivá, ale mají velký útočný potenciál. A co rozhodlo? Rozhodl náš vstup a myslím si, že atletismus, že jsme prostě byli všude o krok rychlejší, byli jsme naše pivoti pohyblivější a dobře jsme pohybovali míčem. 28 asistencí. Samozřejmě do naší hry se vždycky vloudí takový, že chceme začít hrát na parádu, chceme pak, tím, že máme vysoký procento střelby za tři, tak někdy ty střely pak tlačíme na sílu, tím nám to procento padalo, ale i přesto, že Hradec stáhnul na nějakých rozdíl 12 bodů, tak bylo jasný, že po prostřídání zase zpátky půjdeme nahoru, protože ta základní pětka nebo ta základní sedmička, osmička hráčů jasně přečinívala hosty. A závěrem bych chtěl poděkovat divákům, vytvořili výbornou atmosféru, výbornou kulisu a radost před nimi hrát. A jsem rád, že jsme jim dali radost i našim výkonem, některýma akcema a pokořenou stovkou. Díky. Nyní ještě hráč hostujícího týmu, pan Peterka. Tak já taky gratuluju k vítězství a svítali prostě od začátku. Začali to trojkou, myslím, od Eskupa, jestli Záka pak dal ještě jednu. Myslím, že to dneska oslavil, nebo jak dal minule 6000 bodů, jak to dneska oslavil náramně. A poločas 11 trojek, myslím, že od začátku do konce nás prostě Svitavy dneska přejeli a neměli jsme tady dneska nárok. No. Doskok byl špatný a návrat do obrany. A máme ty těžké týden a musíme se z toho zvednout a zlepší se. Díky. And now Mr. O'Brien. Say something about the game. Oh, sorry. I mean, I thought that we got off to a good start and that kind of set the tone for us. Shared the ball well. Paya shot it extremely well. But they have some very talented offensive players, so, you know, they made a couple runs back into the game. And, you know, I thought we just did a good job mainly in transition offense, kind of where we separated ourselves today. Thank you very much. And ještě bych poprosil hráče za zápasu. Jednoznačně Pavel Slezák za to, nejenom za tu jeho střelbu, ale i za ten jeho dunk v 35 letech, takže Pavel Slezák. Dunker Slezák 35. Díky, tímto končím tiskovou konferenci.